Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Naším cílem je, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. V druhém díle naší reportáže věnované doučování zavítáme opět do Ostravy. Navazujeme na první díl, který se věnoval příběhům dětí a jejich rodin a také motivaci dobrovolníků, kteří děti doučují. V tomto díle se zaměříme na spolupráci školy a neziskové organizace, která doučování poskytuje a fungování celého systému spolupráce. Začínáme ve škole. O své zkušenosti s doučováním ve škole se podělila ředitelka základní školy Karla Pokorného v Ostravě Porubě, paní Jaroslava Naďová. Dodejme, že škola je zaměřena na výtvarnou výchovu. Máme v současné době 498 žáků, 24 tříd, 6 oddělení školní družiny. Doučování, když jsem přebírala školu, to bylo v době covidu, kdy jsem se s doučováním jako takovým, protože ještě nebyl žádný projekt a mapovala jsem jako nová ředitelka situaci, tak vlastně tady neprobíhalo. Mně vyvstala potřeba pomoc nějak u žáků, kteří selhávají, kteří mají prostě, neměli k tomu dostatečné podmínky vytvořeno. No a z řad pedagogů jsem ten zájem moc velký nebyl. Já jsem tehdy ale už v tom vlastně roce začala spolupracovat ohledně žáků odlišný mateřský jazyk, takže jsem zde mám studenty z Ostravské univerzity. Ještě z toho svého předešlého působiště jsem narazila na organizaci STOP, tak jsem nelenila a vlastně oslovila jsem tuhle organizaci a ta mi pomohla v tom doučování těch dětí ve třech asi rodinách, kdy opravdu docházeli. Mám tedy i externisty, ale mám i sbor, takže takhle já mám pokryto doučování. Jak jsou děti na doučování vybírány? Je zjišťován zájem od nich samotných, to je na prvním místě. Že zkusí zhodnotit, je něco, co by ti mohlo pomoct, máme hledat cestu, jestli ano nebo ne, a nebo na základě podnětu školního poradenského pracoviště a byli osloveni zákonní zástupci na konzultacích případně. Takže se vyhledalo, upozornilo, je tady možnost tady tato nabídka, máte zájem, nemáte zájem. U některých žáků jsme k tomu přistoupili i s ohledem na socializaci. Jo, když je tam třeba problém i v té třídě, že nakonec se ukázalo, že to bylo opravdu na těch poruchách učení a nebo v nějakém bloku. Už jde jenom o to, že jsou v menší skupině, konečně na ně přijde taky hlas. Doučování přímo ve škole má své výhody. Dítě zná prostředí, pokud doučuje přímo učitel, zná potřeby dítěte, rodiče vědí, s kým komunikovat. Jeden z důvodů vysoké poptávky po doučování vidí Jaroslava Naďová také v časté neochotě rodičů se podílet na školní přípravě. Tadyhle je pro ně pohodlnější v rámci té školy si říct, co potřebují nebo ne. Teď učitel je znám a ví třeba tomu, kde nejde. Když to doma, než to pojmenuje rodičům a my po rodičích nemůžeme chtít, aby je něco dotahovali nebo udělali. Takže spousta i rodičů dostrkala do toho doučování děti, aby prostě už doma nemuseli nic dělat. Jo, a tím pádem položí aktovku a už se kolikrát nestará. A oni se ale musí připravovat i na to doučování. Třeba mají úkoly zadání za ten týden, což je ještě problém, že dones nebo to. Ale tím, že se jim netrhá hlava, nedostanou hnedka nějakou poznámku, že nedonesli, neudělali nebo něco, tak se třeba víc snaží, protože jsou tam motivováni. A proč se vůbec do doučování pouštět? Ať už doučují učitelé, nebo doučování poskytuje neziskovka či jiný subjekt. Dítě je na prvním místě, tak si říkám, že aspoň čas toho je tam dán tomu dítěti prostor, má možnost v té menší skupině zažít trošku nějaký úspěch, to by v té třídě třeba nezažil. Někdo si nevěří, někdo je si nejistý, to už je zase něco jiného, někdo si to potřebuje jenom utvrdit, zopakovat, ujasnit a získat jistotu. Někdy jsou ale učitelé přetíženi, nebo děti potřebují komunikaci s někým mimo školu a poznat nové prostředí. Neziskovky, ale také dobrovolníci z řad studentů vysokých škol se tak mohou stát vítaným partnerem školy. Jak funguje doučování v ostravské neziskovce STOP, přibližuje ji ředitelka Ivona Šťovíčková.
Název znamená Svoboda, tolerance, osvěta, podpora a zabýváme se vzděláváním dětí ze znevýhodněného prostředí. Od první třídy až po středoškoláky včetně doučujeme napříč 4 vzdělávacími programy. Jak se děti do kurzu doučování dostanou? Děti se k nám dostávají přes buď třídní učitele nebo sociální pedagogy na školách nebo přes sociální pracovníky různých organizací, buď neziskových, anebo úřadů, anebo si nás rodiče najdou sami. Začátky stopky nebyly úplně snadné. Nadšení bylo často vystřídáno skepsí a bylo nutné nastavit jasná pravidla. Ten projekt funguje 20 let, takže my jsme si na spoustu věcí přicházeli postupně. Že nejdřív z toho nadšení pojďme jako pomáhat všem, dělat to bez hlavě. Přicházelo vyčerpání, že dobrovolníci zvonili bytu na domluvenou schůzku a nikdo jim neotvíral a fakt chodili zbytečně a nemělo to smysl. Nejdřív vlastně začal ten dobrovolnický program, kdy dobrovolníci docházeli do rodin a potom, protože těch dětí bylo hodně, tak jsme otevřeli právě ty programy i tady u nás. Jednak ty dobrovolníky jsme prvotně teda chtěli chránit, ať vstupují do nějakého bezpečného a klidného místa, ať ti rodiče cítí, že fakt se musí nějak zapojit, že to není jenom jako někdo mi tam přijde a juchu, jako hotovo, už to, o to dítě vůbec nemusím se nějak starat a učit se s ním. Takže jsme tam fakt nastavili pravidlo 3x a dost, že se musí omlouvat. A pokud to nesplní, tak my je z toho projektu vyřazujeme. Takže když se to jakoby stane poprvé, tak zjišťujeme, co se stalo, proč to tak jako nastalo a jak by to jako šlo nastavit jinak. Někdy u těch rodin jako vám naslibují hordy věcí a pak to stejně jakoby není. Když to fakt jakoby je dlouhodobé, tak to ukončujeme, tu spolupráci. A stejně tak máme tady, že se ty děti musí omlouvat, pokud nedochází na doučování. A stejně tak to pravidlo 3x a dost. Hlavně u těch jakoby prvostupňových dětí, to je ten problém. Ty děti na druhém stupni tak chodí jako sami už od sebe, že chtějí chodit. Komunikace s rodiči je pro dobře fungující doučování klíčová. Ve škole na ní někdy zbývá méně času, ale ve stopce se jí věnují opravdu hodně. Trochu paradoxně je někdy obtížnější komunikace s učiteli doučovaných dětí než se jejich rodiči. Snažíme se hlavně komunikovat s rodiči, protože to jsou ti nositelé toho vzdělávání v té rodině a ti, kteří by vlastně to dítě vždycky měli podržet. Takže se snažíme jim ukazovat, co s tím dítětem děláme, pokud teda chodí dobrovolník do rodiny, tak jsou přímým účastníkem té interakce s dobrovolníkem a dítětem a pokud dítě dochází k nám, tak mu ukazujeme, co jsme s dítětem probrali v rámci té hodiny. On nám předává vlastně informace od učitelů z bakalářů, kde mají úkoly nebo přes úkolničky. My jakoby ta cílová skupina toho našeho projektu, toho doučování, je, že ti rodiče to nezvládají s vlastními silami, vlastními vědomostmi a nemůžou si to zaplatit vlastními finančními prostředky. Takže u těch dětí většinou je společný jmenovatel, že ti rodiče na to nestačí, že nemají prostě ty znalosti, nejsou vysokoškoláci, aby to dokázali těm dětem vysvětlit, nejsou to učitelé a ani to po nich nikdo jako nemůže chtít. Hodně častým jmenovatelem je i, že v té škole jakoby zadrhla nějaká komunikace, že to dítě si z nějakého důvodu nerozumí s tím učitelem, nebo učitel si nerozumí s tím dítětem, nějak si ho zaškatulkoval a prostě není ten vřelý vztah mezi učitelem a rodičem, aby spolupracovali a přistupovali k tomu jednostranně, aby ten zájem toho dítěte byl na tom prvním místě. No. Záleží, jestli na to ten učitel právě má kapacitu, anebo ne. Pokud na to kapacitu má, chce tomu dítěti pomoci, tak asi bych mu nabídla právě doučování ve škole, nějak jakoby otevřít tu komunikaci s tím dítětem a potažmo i s tím rodičem, protože ten vztah rodiče a učitele je ten prvotní, na kterém vlastně jakoby se v té škole může stavit a když bude dobrá komunikace učitele s rodičem, tak pak to dítě tam bude taky chodit a bude motivováno od rodiče, aby tam docházelo. No a pokud může ten učitel to dítě doučovat ve škole, tak jako je to nejlepší, co může, protože ví, kde to dítě má problémy a vlastně fakt ten vztah se i utvrzuje v tom neformálním setkávání. Mimo tu hodinu pozná to dítě víc do hloubky a ví, kde jakoby tkví ty problémy a vidí to dítě komplexně. A pokud na to tu kapacitu nemá, tak se může doporučit doučování u nás v naší organizaci, aby to dítě vlastně zažilo jakoby nějaké jiné prostředí, pokud je nějak nechci říct deprimováno, nebo prostě mu nesedne to školní prostředí, necítí se tam úplně volně. A nebo prostě může doučovat ve škole a může sem i docházet to dítě a vlastně ve spolupráci s námi, tak se utužují i ty vztahy napříč s tou školou. Dali jsme si limit aspoň 2 měsíce, tak potom kontaktujeme učitele, že sem dochází, protože hodně dětí přijde 2x a pak vlastně přestanou chodit. Takže jsme si stanovili takový limit, kdy pak kontaktujeme učitele a informujeme o tom, že tady dítě dochází a že bychom s nimi chtěli spolupracovat, pokud mají zájem. Je to učitel od učitele, záleží opravdu na té
osobnosti toho učitele. Pokud chce spolupracovat, tak spolupracuje, pokud nechce, tak my nikoho nenutíme. Většinou ty informace dostáváme. Když sem chodí děti z druhého stupně nebo ze střední škol, tak oni už ví, co se mají učit a co jim dělá problém. U těch prvostupňových dětí tak je potřeba zjistit, kde to dítě vlastně jakoby má ty mezery, protože i když přijde třeťáček, tak nemusí zvládat učivo druhé třídy a tak podobně. Ale většinou ti rodiče mají informace od toho učitele, které nám předávají, pokud ten učitel vlastně se s námi nekontaktuje. Že hodně informací fakt jde najít v baklářích nebo nějakých těch elektronických systémech a potom v úkolničcích, deníčcích, co ty děti nosí, a vlastně když prolistujete učebnici, tak tam vidíte, kde to dítě skončilo a jaké má známky. Jasná pravidla jsou důležitá. Bez nich to zkrátka nejde. Jako fakt si nastavit ty tvrdá pravidla, no, a trvat si na nich. Se nám stávalo, že dítě jsme vyřadili a přišlo za půl roku. Dobře, dáme vám ještě jednou šanci, ale bude to a tak, a pokud fakt jako nebudete to schopni dodržovat, tak se jako nezlobte, ale my nedokážeme. Některé rodiny jsou v natolik vážné ekonomické a sociální situaci, že vzdělání dítěte přestává být prioritou. Když bydlí rodina na ubytovně a nemá ani na základní potřeby, ztrácí domácí úkoly smysl. Ve Stopce se tak snaží rodina pomoci i s hmotnou nouzí a nepřímo motivovat rodiče, aby své děti podporovali ve vzdělávání a dětem zajistili lepší podmínky. Jednou z forem pomoci je měsíční příděl potravinových balíčků z potravinové banky. Na balíček mají nárok jen rodiny, které své dítě pravidelně posílají na doučování a v případě nemoci ho omlouvají a celkově dobře komunikují s neziskovkou. Každý týden získáváme přebytky z hypermarketu a ti rodiče se můžou ozvat a jednou měsíčně můžou o tu potravnou pomoc požádat. Do Stopky můžou děti docházet od první třídy třeba až do maturity. A právě dlouhodobá podpora je u doučování důležitá. Problémy ve škole, zejména u dětí ze sociálně znevýhodněného prostředí, se nevyřeší za rok. My ty programy máme dlouhodobé, takže fakt pokud to dítě přijde v první třídě a chce tady chodit jako pořád a ten rodič je jako to teda dodržovat to, že fakt bude chodit a bude ho omlouvat, pokud nemůže, tak se může chodit až do maturity. Pokud si oni neřeknou, už to nepotřebujeme, tak to může chodit. Jenom každý rok musí obnovovat, že vždycky se musí přihlásit, protože fakt jakoby nedržíme místa všem, co chodili v červnu a chodili celý rok. Vždycky jim říkáme, přijďte pak s rozvrhem, až budete v září ho mít, a my vám to prostě naetapujeme, kdy co budete, na co budete chodit, protože my máme u těch prvostupňových dětí, že oni chodí hodinu a půl minimálně a je tam v tom čeština, matika, angličtina, prostě co potřebují. A ty děti od toho druhého stupně a po středoškoláky tak si vybírají přímo předmět, který budou navštěvovat. A my sestavujeme skupinky po třech ze stejné třídy. Když máte dítě, tak se s ním připravujete soustavně. Přijde domů, podíváte se na úkoly a jedete. Čemu nerozumíš a tak. Takže to dítě fakt jako nenecháte. Teď rok se ti budu věnovat a čau, pak jako si to dělej, jak chceš. Učitelé jsou mnohdy přetížení. Mají ve třídě hodně žáků s různými osudy, talenty i problémy. A není v moci učitele se všem hluboce věnovat a rozpoznat všechna jejich trápení do detailu. Proto je důležitá spolupráce vyučujících a školních poradenských pracovišť. Učitelé by měli být v úzkém kontaktu se školním psychologem nebo sociálním pedagogem. A pokud má žák problémy se zvládáním učiva, se vztahy ve třídě nebo třeba kázeňské problémy, je školní psycholog takovou první pomocí. No určitě kontaktovat to poradenské pracoviště, které mají na škole. Jako to je to nejlepší toho, kdo tomu rozumí, ať s tím dítem, ať má ten učitel úplně nemá kapacitu si s tím dítem sednout a povykládat si, ale jestli tam mají jako školního psychologa, sociálního pedagoga, tak určitě to jsou ty povolané osoby, které s tím dítem si můžou sednout a zjistit víc. A pak předat tu informaci tomu třídnímu učiteli nebo učiteli toho předmětu, aby věděl, jak s tím dítem pracovat a to dítě vlastně jakoby taky otevřít, aby vědělo, že tam se může cítit dobře, že se na ně může kdykoliv obrátit a tak, no, ať to není samo. A asi k tomu přistupovat fakt jako otevřeně, protože věřím, že některým těm učitelům se nedobře slyší, že něco jako, že to dítě se tam necítí dobře a že oni se fakt snaží. Já věřím, že se snaží, ale každé to dítě je jiné a jako fakt pochopit to, s čím to dítě bojuje, že každý má svoje nějaké svoje démony, co řeší a podívat se zase na pozici toho dítěte, no tak co by ti pomohlo třeba se zeptat a tak, no ale to na to má už ten čas ten školní psycholog a ten sociální pedagog, no. Co Ivona Šťovíčková vzkazuje učitelům? Neměli by ti pedagogové házet flintu do žita, no, že fakt to dítě se nějak vyvíjí a jako taky samo se sebou nějak boje, taky vstupuje do toho puberta a jiné zájmy a tak.
jako spíš vidět, že když to dítě už třeba v té první třídě, tak nějak, jako když se mu tam nestřídají pedagogové, tak zná to dítě, jak jakoby ten jeho postup, jak pokračuje, že někde se to dítě třeba zasekne hned u psaní jako abecedy a neví si s tím rady. Někdo to zvládne, ale zasekne se u násobení, protože ta rodina prostě mu s tím nedokáže pomoct. Teď v té třídě třeba chybělo, když se to vysvětlovala, už to se s ním táhne, takže jakoby asi ten učitel pořád sledovat ty děti, no ale jak chápu, že tam je 28 dětí, tak neúplně jako je dokáže sledovat tak, jak by potřeboval, ale a ti rodiče taky třeba nedokážou nějak jako komunikovat s tou rodinou, že nemají zpětnou vazbu, nemá zpětnou vazbu od těch rodičů, že když píše do sešitku, dodělej domácí úkol a nikdo mu na to neodpoví a ty domácí úkoly nejsou, tak možná už je to jakoby pro něj nějaký jako vykřičník, aha, tady bych měl zjišťovat, co se děje a proč to nejde, jako v čem mají problém ti rodiče. Tak lepší je si je pozvat na nějaký jako přátelský rozhovor a fakt jim nabídnout tu pomocnou ruku, než je stavit do pozice, jak to, že to nezvládáte, vy musíte. Co tedy říci závěrem? Snad jen mluvte spolu. Pokud jste učitelé, nebojte se oslovit školní psychologi. Rádi vám pomohou s problémovými žáky a společně to můžete vyřešit. Pokud vaši žáci potřebují doučování a vy jako učitelé nebo jako ředitelé nestíháte ve škole zajistit doučování, nebojte se oslovit neziskovky nebo studenty z blízké vysoké školy. Také se nebojte komunikovat s rodiči. A pokud jste sami rodiče, nebojte se komunikovat s pedagogy svých dětí. Zkrátka, mluvte spolu.